Hezký den, jmenuji se Lucie Jakoubková, již rok se starám o pobočku Karaplasma zde v Mladé Boleslavi v Triu a ráda bych vám ukázala, jak to v našem centru vypadá a jak samotný odběr krevní plazmy probíhá. Pojďte za mnou. Vše začíná u naší milé recepční, která vás vždy ochotně přijme, změří tlak, teplotu, zváží a pošle k lékaři. Po krátké lékařské prohlídce, která je u nás nedílnou součástí odběru, se o vás postarají sestry na sále. Po odběru byste neměli vykonávat fyzicky náročnou činnost a měli byste doplnit bílkoviny. Za čas strávený na odběru vám náleží finanční náhrada 800 korun. Darovat můžete ale i bezpříspěvkově, využít den volna, nebo si můžete darování odečítat z daňového základu. Záleží pouze na vás, která možnost je pro vás nejlepší. Krevní plazma z našich poboček se využívá výhradně na výrobu léků. Darováním krevní plazmy pomáháte lidem, kteří s nimi mají kvalitnější život a tyto léky potřebují. Pomáhejte s námi. Budeme se na vás tady v Triu v Boleslavi těšit.